Tady plátí na nás jak... Chudáška, víš, to nahráváš? Já bych měl světlo. Ještě jednou, kde? To ti teda moc nepomůže. A diskoteka. Přesně. Co tam je? Ale teď tam není nic. To si To je trochu slabé. hlavu jinak nikdo? To je taková pasáž. Teď jo, ale tady určitě ne. Nějaké zbytky. By se mohli někdo ztratit. To čo to nie? Ty vole. Já jsem hladná, ještě to tam dělá tvoje pocity, nevím. Ale toto není sranda, toto má jako, ty vole. nevím, to je také, že... Prostě nie, Dominik. V pohodě? No. Kurva, to mám za to. No, Teda to do máš. tělu. Ano, však druhýkrát jsem si zdrhla hlavu. Hej, nešmiknite sa potom, hej? Pozor, je to bláto. A šmiklavé. Au. Tak Vianoč. To nemyslel. Můžeme nárnity. Dělá se tady teda výzkum v 80. Ej, můžu se narovnat? Od nás ústavu, nebo se ještě nebyl od nás ústavu, tady dělali právě... Prošel jsem tam? tady Já jsem tam? zkoumali i Já bych to nebyl. Ta chodba, která vede v úzovkách do Ústopeč nebo na Pálavu, jo, ona vedla ještě na druhou stranu toho potoka. Jak se dělala cesta, se zničila, tak byla ještě několik desítek, minimálně metrů dlouhá, sorry, jak jsem tím do očí, je. Tam bohužel už je zával, jo? To znamená, jak dělali tu cestu, co je na druhé straně, jak jezdíme autobusem, tak nevydržela. Jo? Takže teďka tady budou odbočky, jedna je do toho kostela, tam se můžete podívat na to, jak je to přikryté, pak je tam novárnice. To je nějaký horor, ty vole, vždycky je ta kamera. One man, one! Honza Podráž. Hey, where's Michael? Shit, where's Michael? Halloween myslíš? Hej, serem na to, jdem vlevo, ne? Ty vole. Já mohli být. Jdem? Hej, jdem? Vybraživačka. Ty vole, tak tu má nejdu, fakt. To bukně, ne? Co tam je, čo? Je tam krásné dveře, kované. A to je všetko? Aha, tak to já nechci se dívat na dvere. Tak to se otočíme. Jdeme do toho ľava. Šuj. Já v pohodě, počkám. Parkirát. Yes? Where's Michael? Fuck, where he is? Man. What lightsaber? We all die here. We die here a terrible test. Pojďte dělat vysvětelný leč. Tam bych se vyspal. Na těch cihlách? Ty krásu. Ty krás. To je fakt jak pro hobity. To je dno pytle. Závidím malým lidem. Jsem v katakombách pod kostelem. Tohle půl hodinu závidím malým lidem. Malým dětem, pozri se za sebe. Začne jde úplně spokojou a s kludou. Stačilo se styčenou hlavou. Dobre, ty to natáčíš? Yes. Si až prdel, ne?
Já svítím hlavně. Tak měl. Bude z toho pak video. Je už 5 minut. Natáčíš 5 minut už? Na začátku. Jsme ty 5 minut. Jsme spolu v katakombách. Jestli tohle video nikdo najde a my nepřežijeme. Ahoj, mám tě rád. Teď zemětřesení já jsem mohli. Ale pak najdou mobil. Se vyhneme, ale musíte na druhou stranu. OK, man. Můžu spát. Ještě tam je ta jedna odbočka, tak když tam půjdete dál, tak tam Pustíme všechny, ne? Jo, vždycky rozdělíme se, já jdu vlevo, ty vpravo. Tak jenom. To seš ty Dominíku? Co je tam? Počkej, zpátky, back. Zpátečky. Co tam máte? Musíte toto odsunout. Ukaž. Holy shit. Já chci jaký vidět. Hey, man. Vole, běž. To je fakt jak horor. Určitě. Oh shit. opatrně. Ty předbíháš. Žádný spěch. Co robíš? A vy jste jedna odbočka, otází, buďte. Peťo, Teda, ty máš úplně špinavý záda. Jo. Já ti to pak ukážu. To vypadá úplně moc, jo. Hej, počkej, stůj. Hej, stůj, počkej. A pojď, poběž. Smích. Tyž co je? Má oběť. Masakr. Míst? Zhasni, hej, zhasni, fakt zhasni, úplně to zhasni. Pozri. Zhasni to. Všetko. Jde to, ne? Já nevím, kde. Tam mělo to nolta, to nic není. Co teď? Doprava? No a tam je potom ty... Mě už bolí záda a hlava. Sem nechoď se. No prdele. Já se chci narovnat, sakra. Prosím mě další. Vole! Čo? Tak atlas. Když se to podpírali, že? Co je tady? Nic, počkej. Ty jsi ještě nebyla zajišťovači, proč nemůžeš vyjít, když do ostatních? Protože jsi se Do prdele s tebou. Hej, tady se Dave můžeš narovnat. Fakt, kurva, jo. Pojď sem, běž si na schody. Aspoň chvilku se narovnat. Uleva, že? Je tady vedro, asi jsme hodně dole, pičo, vole. Dominik je gay. Tak jsem ani neměl. Hej, ne, asi budeme muset Jdeme tady to. vystřídat. To asi nízko, je tady vedro. Spíš právě vysoko. Ne, jsme pojďme, teď tady tram, No však, čím seš hloubš, tím máš Dobre, jdeme? větší studeno, chápeš? Já se nechcem vzhora pozrieť. OK. Čo? Tam je cesta ještě k tomu. Běž, ty vole, na to čeká. Mám tady překážku.